Rezervní tým Slovácka v přípravě jen remizoval s fotbalisty Hodonína. Skončila náborová akce Týden hokeje. Tradiční zimní sport si na zimních stadionech v regionu vyzkoušeli desítky dětí. Vítězem kyjovské halové ligy jsou Young Boys. Ve finále těsně porazili Beastie Boys. Po zpravodajství z regionu je čas podívat se na novinky ze sportu. Vítejte. Líder divizní soutěže z Hodonína si po prohře 0-4 v přípravě s ligovým Slováckem poměřil síly i s jeho rezervním celkem. Ani tentokrát se ale výhry nedočkal. S B týmem z Uherského Hradiště remizoval 1-1. Fotbalisté Hodonína jsou největším favoritem na postup z divize D a tomu podřizují i náročnost zimní přípravy. Trenér František Komňacký naplánoval celkem 12 přátelských utkání, především s týmy z vyšších soutěží. Vzhledem k tomu, že máme ambice postoupit, tak samozřejmě chceme, aby ta příprava byla co nejkvalitnější a samozřejmě s tím souvisí ty přípravné zápasy. Pokud Hodonín postoupí, bude se od příští sezóny s rezervou Slovácka potkávat pravidelně. Ta má ale v moravskoslezské fotbalové lize jiné cíle. Tím hlavním je výchova hráčů pro první mužstvo. V přípravě tak dostávají prostor i hodně mladí hráči. Hodně dorostenců se tady točí, takže pro ně to obrovská škola, jak kdyby s tím dospělým fotbalem, což jim potom ve finále určitě může jenom prospět, jak v dorostenecké, tak potom v té juniorské lize. V dresu Slovácka se v utkání s Hodonínem představil i Sofian Dramé z Francie. Přípravu zahájil s prvním týmem. Trenér Levýho ale před odjezdem na turecké soustředění ze soupisky vyřadil. Zatím funguje s námi a uvidíme, co bude s ním, kdyby do budoucnosti. Přípravné utkání mezi rezervou Slovácka a Hodonínem přineslo více bojovnosti než pohledné kopané. Remíza 1-1 nakonec byla spravedlivá. První tým Slovácka zahájil soustředění v Turecku přátelským utkáním s bulharským Plovdivem. Skóre otevřel útočník Slovácka Kone. Ve druhém poločase ale Bulhaři vyrovnali. Už tuto středu se fotbalisté z Uherského Hradiště utkají s ukrajinskou Zorjou Luhansk. Téměř 140 stadionů po celém Česku se v minulém týdnu zapojilo do náborové akce nazvané Týden hokeje. Cílem je pro oblíbený sport získat nové talenty a Hodonín potvrdil, že je hokejovým městem. Akce se tam zúčastnilo na 50 dětí. Brusle na hodonínském stadionu nazuli děti od 4 do 8 let. Na ledové ploše nechyběl ani Adam Foltín z Hovoran, kterého k hokeji přivedl otec Miroslav. Aby jenom neseděl u počítače, chodíme se už sem druhý rokem, od října minulého roku chodí do fotbalu a prostě baví ho to a chce být mezi dětma a kamarádama. Pořadatelé pro děti připravili zábavný program na ledě i mimo něj. Rodiče zase měli možnost seznámit se s tím, co obnáší mít doma malého hokejistu nebo hokejistku. Nechyběly totiž ani dívky. Malí bruslaři si vyzkoušeli vedení kotouče, techniku bruslení nebo třeba nájezdy na brankáře. Tak jak dřív to bývalo, že v každém ročníku bývalo 20-25 dětí, dneska v každém ročníku máme bohužel kolem 10-12. Je to samozřejmě zapříčiněno porodností a velkou konkurencí jiných sportů. Pro některé děti to byly vůbec první krůčky na ledě. Kromě zážitku z bruslení si domů odnesli také dárek v podobě hokejového dresu nebo klubové zimní čepice. Mládež jde pomalu nahoru, jo, tohle je, v podstatě tato akce je špička ledovce, ale myslím si, že v mládeži se začíná pracovat lépe, prostě je to dlouhodobý proces, ale jsme na dobré cestě. Týden hokeje se od pondělí do neděle představil na téměř 140 zimních stadionech. Do celorepublikové akce se kromě hodonínského klubu zapojili také oddíly z Uherského Hradiště, Uherského Ostrohu a Uherského Brodu. Patří mezi mladé a progresivní trenéry, kteří si svými názory a přístupem k hokeji získávají nejen respekt mladých svěřenců, ale i jejich rodičů. Kouč Tibor Helísek vede v Hodoníně starší žáky, na starosti ale měl i organizaci náborové akce Týden hokeje. Jak těžké je vychovat hokejistu? Jak těžké? No je to těžké, protože to není jenom o tom, že tam působí ten trenér. Musí působit rodiče, je tam spoustu faktorů, takže je to těžké. Hokej se říká, že patří mezi dražší sporty, je to pravda nebo už se to mění? Mění se to, už několik se to mění, je tam podpora z Českého svazu ledního hokeje. Myslím si, že nejenom náš klub, ale i ostatní kluby snižují ty příspěvky, dávají se v výstroje do klubu, takže už to není tak náročné. Kritici hodně kritizují mládežnický český hokej, tak jak na tom si stojí? Opravdu to trenéři dělají tak špatně?
Já si myslím, že spousta trenérů je těch, co to dělá správně, že se snaží tou správnou cestou. Spousta je takových, co se to neustále učí, takže možná to dělají nevědomně špatně. Můj osobní názor je ten, že se to snažíme zlepšit, jak od Českého svazu, tak v těch klubech, že se to hodně zlepšuje. Tím, že se školí trenéři, tím, že jsou různé stáže, diskuze, takže se to snažíme trošičku vylepšit, jak tu metodiku, tak ten tréninkový proces a tu praxi. Jak těžké je dostat kluky na led nebo udržet je u toho hokeje, že asi u přípravky je to jednodušší než potom v dorostu? Dostat to ani není takový problém, možná spíš udržet, protože není to tak jak fotbal, není to tak jak florbal, je to prostě pohyb na ledě, je to něco jiného, ne každý to zvládá, ne každý k tomu má sklony. Vítězem letošního ročníku kyjovské halové ligy je tým Young Boys. Ve finálovém utkání po vyrovnané bitvě porazil Beastie Boys. Třetí skončili fotbalisté kapacit. Young Boys byli papírovým favoritem finálového utkání. Po této brance v úvodu druhého poločasu ale z Beastie Boys překvapivě prohrávali už 1-3. Opakoval se tak semifinálový scénář, kdy taky dotahovali náskok soupeře. Začátky nám ani v jednom zápase nevyšly, dostali jsme takové smolné góly hned v první minutě, tak už to bylo takové na vážkách, ale druhý poločas jsme pokaždé zapli a zvládli jsme to. Více než fotbalovým svátkem bylo finále přehlídkou faulů a tvrdých soubojů. A tak se žlutilo i červenalo. Po jednom ze zákroků přišel k újmě i dres jednoho z hráčů. Myslím si, že nikdo z nás a mě ze soupeře nehrál agresivně jako úplně na doraz. Bylo to vyhecovaný možná až moc, možná i náš tým se potom strhl na rozhodčího a místo, aby hráli fotbal. Young Boys byli lepší a do konce druhého poločasu zaslouženě vyrovnali. Za stavu 4-4 tak utkání dospělo do prodloužení. Víc sil v nastavení měli hráči Young Boys, kteří dramatický zápas dalšími dvěma góly rozhodli. Bestie, jak tým Beastie Boys fanoušci přezdívají, si odnesli stříbrný pohár. Už trochu tradičně, vždyť finálové utkání prohráli třikrát za poslední 4 roky. Třetí skončili kapacity, které v souboji o bronz porazili 6-3 Flamengo. Nejlepším hráčem turnaje byl vyhlášen Radek Kundrata z Kuků Opálených. Druhým turnajem pokračovala v Hodoníně ženská futsalová divize. Ve sportovní hale Teza se obody vedle domácího Tanga utkali týmy z Líšně, Ocmanic a taky favorizované Nástěnky Brno. Hodonínské futsalistky loni hostily mistrovství České republiky a na prestižní akci by se rády podívali i letos. K tomu stačí po 4 turnajích figurovat na celkovém prvním nebo druhém místě. V poločase soutěže po 6 odehraných zápasech mají hráčky Tanga slušných 13 bodů a drží postupové příčky. Góle jsme dávali, nedostávali jsme jich moc, kromě toho posledního zápasu. A myslím si, že od nás to byl odvedený kvalitní zápas, jako všechny 3. Tým složený hlavně z fotbalistek druholigového Nesitu potvrdil kvalitu i v domácím prostředí. Hodoňanky s přehledem porazili Líšeň 4-0 a Ocmanice 3-0 a do závěrečného souboje s favorizovanými Nástěnkami Brno vstupovali značně pouzbuzeny. Po brance Koplíkové navíc Tango šlo do vedení. Koplíková měla i další vyložené šance, další góly ale nepřidala a tak udeřilo na druhé straně. Na konečných 1-1 střelou k tyči vyrovnala Odehnalová. Brněnské Nástěnky mají velkou kvalitu a není jednoduché je porazit, ale v dnešním zápase jsme se už tomu dost přiblížili, takže doufám, že v těch příštích 2 turnajích, které nás ještě čekají, uděláme nějaký lepší výsledek. Remíza v závěrečném utkání jen kosmeticky upravila divizní tabulku. Tango zůstává druhé na vedoucí Nástěnky ztrácí 3 body. Zbývající 2 turnaje se v únoru odehrají v brněnských Tuřanech. O postupujících na závěrečný šampionát by ale mělo být jasno. Mizerný vstup do evropského poháru Ety za sebou mají stolní tenistky Hodonína. Ve francouzském městě Lille prohráli jednoznačně 0-3. Do domácí odvety, která je naplánována na tento pátek, tak vstoupí ve velmi těžké pozici. Interligovým házenkářkám Veselí nad Morovou se vzdalují šance na postup do vyřazovacích bojů. Po domácí porážce 22-30 se slovenskou Šalou zůstávají po 15 kolech s pouhými 8 body 10.
Už jen 7 kol schází do konce základní části druhé hokejové ligy a hodoničtí Drtiči ještě nemají jistou pozici v elitní čtyřce. Pokud chtějí vyřazovací boje začít před vlastním publikem, musí hlavně doma naplno bodovat. V sobotu proti Novému Jičínu se jim to povedlo. Drtiči proti Severomoravanům začali dobře. Sedmý tým tabulky v první třetině jednoznačně přestříleli. Ze spousty šancí ale proměnili jedinou. Trefil se Jurča. V závěru úvodní periody navíc vyrovnal novojičínský Málek. Fakt jsme ničemu nepustili, měli jsme 10 střelků jedné, dali jsme gol z přesilovky a od té doby nám přestalo fungovat úplně všechno. Z herní nepohody Drtiče vysvobodila až přesilová hra v polovině utkání. Při početní výhodě se trefil kapitán Peš. Výhru Drtičů na začátku třetí periody podtrhl hodně šťastný gól obránce Miklíka. Atraktivnost nepříliš pohlednému utkání pak zvýšil už jen pěstní souboj domácího Hajného s Bahounkem. My jsme se na to připravovali vlastně celý týden, že to bude spíš o bojovnosti než o hokejové taktice a vlastně to z toho vypinulo celé tři třetiny. No. Nám pomohla je to domácí prostředí. Hodonínští hokejisté proti Novému Jičínu zvládli roli favorita a v posledním lednovém kole udrželi čtvrtou pozici. Drtiče teď čeká dvojzápas s Kopřivnicí a Opavou. Uplynulý víkend uzavřel základní část okresní hokejové ligy Uherskohradiska a až poslední kolo rozhodlo, kdo do vyřazovacích bojů vstoupí z prvního místa. Nejlepším týmem dlouhodobé soutěže se stali hráči Rangers Uherského Hradiště, když porazili tým Old Stars Uherského Ostrohu. Slovácká okresní hokejová liga je možností, aby vysloužilí hráči mohli dál oblékat hokejovou výstroj. Soutěž funguje už 9 let. Do letošního ročníku se zapojilo 5 týmů. Ta soutěž vznikla proto, když kluci skončí aktivně hrát hokej v tom háčku, aby se hrála tady ta soutěž, aby se šli vypotít a aby si zahráli hokej v klidu, bez emocí, je to bezkontaktní. V posledním utkání se na zimním stadionu v Uherském Hradišti střetli domácí Rangers proti Old Stars z Uherského Ostrohu. Ty zápasy z Ostrohu jsou vždycky vyrovnané, rozhodují maličkosti, ale uvidíme, dneska chceme vyhrát, aby jsme byli první ve skupině. Hosté z Uherského Ostrohu si v minulosti už dvakrát sáhli na pohár pro vítěze. Široké kluziště v Uherském Hradišti jim ale nevyhovuje a to se potvrdilo i tentokrát. První třetinu sice Ostrožané prohráli jen 0-1, ve zbytku zápasu ale Rangers spustili drtivou kanonádu a soupeře nakonec přestříleli vysoko 8-1. Cíle jsou vždycky nejvyšší, protože vždycky jsme to nějakým způsobem třikrát vyhráli tu soutěž, takže určitě ty nejvyšší cíle jsou. V playoff se celek Rangers utká s ostrovskými Old Stars znovu. Druhou semifinálovou dvojicí jsou Panteři z Hodonína a tým Shooters z Uherského Hradiště. Uherské Hradiště je především fotbalovým městem. Ani další sporty si tam na nezájem mládeže ale stěžovat nemohou. Například florbalový oddíl registruje 7 družstev od nejmenších dětí až po muže. Florbalový oddíl FBC Slovácko se po spojení s Kunovskými Orly neustále rozrůstá. V letošním roce dokonce poprvé naplnil všechny věkové kategorie. Letos jsme otevřeli i tu nejmladší kategorii od 5 let, kategorii přípravky a levky jsme měli poprvé loni a ostatní kategorie mladší žáky, starší žáky, dorostence a juniory již máme po celou dobu. Klub se tak rozrostl na více než 200 členů. V sobotu se ve Staroměstské sportovní hale představil tým dorostenců. Hraje druhou ligu, postupové ambice ale nemá. V této kategorii asi ne, myslím si, že tady budou kategorie o něco ambicioznější, třeba starší žáci nebo junioři, ale s dorostencama nepočítáme jako na postup. Dorostenci FBC Slovácka ale dokazují, že florbal hrát umí. O víkendu nejprve 12-1 deklasovali Holešov. Debakle 11-1 si ze Starého Města zase odvezlo Valašské Meziříčí. Hráčem týdne je pro nás vřesovický fotbalista Lukáš Možíš. Šikovný útočník se už po 6. v řadě stal nejlepším střelcem kyjovské halové ligy. K triumfu mu tentokrát stačilo 19 branek, které nastřílel v 9 zápasech. Témata dnešního sportovního magazínu jsme vyčerpali. Další reportáže vám přineseme zase příště. Na viděnou.